Takže, hola amigo, vidíte na našem videa, je to Latrária a v tomto díle bych chtěla jít troška rapidně změnit můj dom, protože je taky komunistický a nedávno jsem byla na jednom serveri takých kamošů a jejich prostě jsou na tom horší než já a jejich dom je prostě, to je palác, to ani nie je palác, to je lepší než palác. A můj dom je taky komunistický, taký sračkovitý, a tak proto jsem rozhodla, že si ho troška upravím. A začínám tím, že si trošku nazbírám těchto bloků, čiže sendu, které jsou z halovu. Bach na pixie dusty. Zoberem si můj pick XX a začneme to tu různě drtiť. Jdeme na to. Vlastně chcem si vytvořit bricky, které jsou z tohto materiálu, čiže hello bricky. A běž do ryti, Harpio, nechcem tě. A na ty bricky potřebujeme tyto sand bloky a ještě bloky Pearlstone, čo je tiež vlastně blok z Hellowu. Vlastně je to stone, že to je Hellowstone. Mám tu jaksi veľa mopiek, čo tady všetci robí, já vás nechcem. Ďalej chcem aj trocha tohto sandu, protože potrebujem na sklo. Akvárko si porobíme, různé sklo si tam všade dáme. Že to bude taký pekný baráček, taký moderný. A mám tu různé sračky, protože je meteorit, jsme jedný, iba zabíjet by mě všetci chceli. Ďalej ještě potřebujeme nějaké toto drevo, protože chcem aj takéto pekné drevo mať, také bledé. A potom ještě půjdem do dungeonu pro nějaké další bríky. Aby tu bylo také všetko také miešané a také pekné. Tu máme králika, ale nechcem ho. A ještě si teda pozerám pár tohto dreva, potom půjdeme od toho dungeonu. A uvidíme se, až když budeme mít ty suroviny, aby som takto furt neprestrihávala. A urobím si taky timelapse, aby to nebylo také nějaké dlhé a aby to bylo nějaké záživné. Nějakou hudbu vám do toho dám, nějakou záživnou. A tak. Najprv tu mám Blood Moon, teda Solar Eclipse. Tak, ide sa na to prostě, já, dobré, já to stávám, ale však v pohodičke, že, to je úplně normálné. Takže medzi tým, čo budem mať Solar Eclipse, tak já to prostě natočím, ako to mám ten Solar Eclipse. To tady skládám vety typu, že budeme spať a to musím najprv otentovať, dobré. Počkáme si, či nám něco padne, alebo nie. A potom nepokračovat v tom stavaní. Bye.
ten sword! Mám jeden Broken Hero sword! To není možné! Už iba dva bude mět. No tak ještě dva. Broken sword má šance na to tuší 0,5% poťah z tohto neho. Dal jsem si sem ještě ten water candle, protože potřebuje těch lidí, aby jich to bylo více, to v chatu střílela.
zatiaľ to vyzerá nejako takto. A došli mi bloky, pretože mi došli klajové bloky, takže treba si ich ešte nejako nazbierať a nejak to dokončím. Čakala som, že to bude vyzerať lepšie, tak to nebolo presne podľa mojich predstav, pretože stávanie v Terrarii mi jaksi k nej ide, ako ste si mohli všimnúť. Ale doplnila som tu krásne plot, aby to vyzeralo nejak pekne. A plánujem ešte doplniť tady túto hore strechu. Len zase nemám klej, takže to zase bude také divné. Tak treba naťažiť klej a časom to nejako urobím. Takže tak. Inak sme získali Hero Broken Sword, čo je super. A ešte tu pred barákom musím urobiť ten terén nejako. Tak ja to robím asi v offscreene, alebo nejako tak, aby to vyzeralo nejako normálne. A už sa mi od toho ani nejako nechce, už to robím asi tak hodinu. On sa to asi nezdá, ale s tým eventom a tak, ako to počítam, tak by to mohla byť ešte aj hodina. Takže tak. Čiže to bolo všetko pre tento diel. Asi sa nejako inšpirujem z nejakých rôznych stavieb z Google a tak. Nech mám to tu nejaké pekné. Takže to by bolo všetko pre tento diel. Prípadne dajte odber, koment alebo like a uvidíme sa v nejakom ďalšom videu a adios.